Byla jednou jedna želva a ta se jmenovala Lída. Je to už moc starý příběh a tak tedy ta želva jednou časně 6 hodin ráno vylezla z postýlky. A co nevidí? V jejím záhonku na okurky bylo cosi malého a černého. Lekla se. Ale potom ji otrnulo, poznala totiž, že je to starý lstivý havran. Poznala ho podle černého ptačího nosu. Vyšla ven ještě v pyžamu a havran povídá. Pomalá želva. Ale želva byla chytrá a řekla. Tak, abys věděl, ty hloupý havrane, já jsem rychlejší než ty. Za týden si dáme závod. Tak dobrá, uvidíme. Uběhlo pondělí. Havran trénoval, ale želva ne. Naopak, chtěla co nejvíc stousnout. V večeru přišla Pštrosová. Ale dobrý den, pomalá želvo. Tak, abys věděla, ty jeden Pštrose. Ve čtvrtek příští týden si dáme závody. Tak řekla a šla si koupit šunku paní Miškové. Jde a co nevidí? Před hospůdkou se místo paní Miškové prohání zlá kmotra Liška. Paní Mišková je nemocná, ty loudo. No, ty se mi zrovna směj, abys věděla, příští čtvrtek si dáme závody. Úterý si želva řekla. To je zajímavé. Havran bude švindlovat, protože bude létat. To je nehorázné, to je nesmysl. Můj ty Tondo kolenatej, vasama s fousama, krůti puti, teda to nemyslí. A tak nadávala a tolik toho nabědovala, že jí z toho pálila celá tlamička. Uběhl víkend a nastalo pondělí. Havran si trénoval na rokopédu, potom skákal přes švihadlo a pak šel do krytého bazénu. A potom na túru a nakonec spal. Úterý si Pštrosova zahrála fotbal. Potom šla do baletu. Běhala, skákala a chodila. Potom držela dietu, pak čínkovala až do 8 hodin večera. Liška skákala, běhala a proti želvě měla jen 10 gramů navíc. Ale ani želva neotálela. Jedla dorty, koukala se na televizi, spala, jezdila svým autem a vůbec necvičila. A nechodila ven, až měla 39 kilo. No, to snad bude stačit. Ve středu byl sraz. Takže Řekla želva. trať bude z Pražského kopce. A ukázala na mapu. Poběží se v těchto dresech. A ukázala na dresy u dveří. Narusí žlutý. Povídá Liška. Já zelený.
Já si zabírám červený. No a na mě zbyl oranžový. Povídá želva. Vemte si domů. Běre si do zítřka času dost. Tak ahoj. Nazdar. Čau. Rozloučili se. Zítra ve 4. Jo, beru tě za slovo, želvo. Nazdárek, želvánek. Tak jsem zase sama. Vyzkouším si dres. Ve čtvrtek byly závody. Každý se želvě samozřejmě smál. Burstíku! A ještě spoustu dalších posměšků, že by se mi to ani nevlezlo do příběhu. Ale želva si jenom něco zamumlala a šla ke startovní čáře. Připraví ke startu. Pozor, teď! Liška běžela, co jí nohy stačily. Toho má ovšem dost. A vrán si ještě dával rozklíčku. A protože byl kopec prudký, želva se zastrčila do krumíře a za 10 minut byla u cíle. Pak si z toho vemte všichni ponaučení, že vysmívat se někomu dopředu je hodně nesprávné. Pak se vám stane, že místo na stupni vítězů budete na stupni stídění. A co naše želva? Ta dostala velký pohár a omluvu od poražených Havrana, Štrosa a Lišky. A zazvonil zvonec a pohádky byl konec.